Vojta Pomocník. Takže já vás zdravím. Já tady teďka nakopnu tenhle skvělý stroj, co je za mnou. A mě by zajímalo váš názor na otáčky, jo? Já si myslím, že to je v pohodě. Měl jsem takový pocit, že to má málo otáček a vypadá to, že to bude dobrý všechno, že se mi to prostě zdálo, jo? Jestli ten motor předtím si přisával nějaký vzduch, tak je možný, že prostě jezdil na zvýšených otáčkách a že tohle to jsou otáčky, jako jak se říká, OK. A když tak mě napište do komentářů, jak to vidíte vy. Ještě to má maličko zvýšený volnoběh, jo, ale to se odladím.